Čau, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát si uvaříme nějaký jídlo a bude to mini hot dog. Jdeme na to. První na těch hot dogích budeme dělat tu směs, kterou dovnitř dáme. Bude to ze spoustu surovin, bude to takový americký hot dog. A teďka si oloupeme a nasekáme tyhle ty dvě cibule. A tady tuhle cibuli teďka necháme chvilku bejt a vrhneme se na tuhle slaninu. Slaninu si nasekáme na malý kousíčky a dáme ji smažit. Takovouhle krásně vysmaženou slaninku teďka nechám bejt a nakrájím si tady cibuli, kterou hodíme tam, kde byla tahle slanina. Přidáme trošku oleje a jdeme smažit cibulku. Já osobně ještě k téhle cibulce přidávám trochu třtinového cukru, ono to pak bude takový trošku skaramelizovaný a to je vážně dobrý. Když máme takhle hotovou většinu surovin, tak přichází na řadu párky. Budeme je dělat v tomhle tom párkovači. Tuhle část, je na párky v rohlíku, tam takhle zabodnete ten rohlík. A tady se dělají ty párky a je to zajímavý přístroj, vy to samozřejmě můžete dělat třeba v normální vodě nebo v mikrovlnce a já to budu dělat v tom párkovači. Tak jo, jdeme si tam dát vodu a jdeme tam dát párky. Tenhle systém těch párků funguje na bázi toho, že vlastně tady dole se zahřívá voda a stoupá tady už jenom pára, a ta vlastně ohřívá ty párky, takže to neděláte v vodě a děláte to pouze na té páře a ono to pak má takovou jako lepší chuť a chápeme. Než se nám připraví párečky, tak si nastrouháme tenhle ten cheddar. A poslední věc, co nám chybí, jsou tady tyhle ty okurky. Ty si nakrájíme a máme hotovy všechny suroviny. Tak, párky nám teda trošku popraskali, ale utočíme takhle a nikdo nic nepozná. Tak, jelikož už máme všechny suroviny připravené, tak teďka jdeme kompletovat. Všechno nachystáno, my si první rozřízneme tenhle ten párek, jelikož jsou to mini hot dogy. Rozřízneme si i tuhle tu křupavou bagetku. Tam dáme, první si tam dáme takhle ten páreček, trošku cibulky, trošku tohodle, pořádný americký hot dog. Tady dáte takhle ty okurečky ještě nahoru, dáte trošku týhle barbecue omáčky a celý to pak ještě zasypete cheddarkem. Tohle je náš dnešní výtvor. Tady je náš mini hot dog, který jsme si dneska připravili. Mně už se teda na něj fakt zbíhají sliny, protože vypadá fakt mega hezky. Jdeme ho ochutnat. Tak tohle je vážně lahoda. Je to samozřejmě extrémní prasárna, nedělejte si to často, ale je to fakt dobrý. Já jdu tady uklidit celou moji zabordelenou kuchyň. Mějte se. A třeba u nějakého dalšího videa nebo nějakého vařícího videa. Čau.